Takže čau lidi, vítám vás Pavel z Gaming Brothers u dalšího videa a v tomto videu si ukážem sluchátka Cosporta Pro CZ. Jsou už rozbalený, samozřejmě jsem je rozbalil, že jo. A přišly mi tady v té krabice, je to teda limitovaná edice pro 20 let prodeje v Česku, Porta Pro, to je zatím je aktivační kód pro doživotní záruku. A v tomhle balení bylo ještě takovýhle pytlíček pokoženkovaný, není to pravá kůže, můžete vidět kos. Zevnitř je pevnej, takže myslím, že ty sluchátka ochrání, určitě se bude hodit. A teď zpátky k těm sluchátkům. Určitě znáte, jsou dobrý, super hrajou a mají rozpětí 15 až 25 tisíc herců, což je dost slušný na to, jak jsou malý. Takhle, ze všech stran. A mají 1,2 metru dlouhý kabel, což myslím, že je dostačující. A teď si ukážem, co tyhle sluchátka umějí. Takže můžete takhle složit. To je. Záknete a můžete si dát třeba do kapsy nebo kam chcete, do baťohu, určitě nezaberou moc místa. Tak tady můžete teda ještě, když snížíte ten rámeček, tak jsou ještě menší. Tak, to by bylo pro skladnost. Když se kouknem na ty náušníky, počkejte, já si tam kabelák. Náušníky, tak určitě to bude přiléhat k těm uším, což je super, že vám nebude nějak odchlipovat. A tak ještě chci říct, že nejsou úplně uzavřený, to vidíte. A pak tady máme takovouhle zajímavost. Nevím, jestli se to zaostří se. No, by možná stačilo. Máte Firm a Light. To slouží, když vás třeba ty sluchátka tlačej, nebo něco takového, prostě vás bolí z toho uši, tak tady si připnete, dáme to třeba na to Light, a vidíte, jakoby, takhle se to na max, ale když dáte to Light, tak ještě můžete víc takhle si je vohnout, což je určitě praktický a je to dobrý. Tak tady máme takovýhle náušníky a to je asi všechno. Ještě můžu ukázat, jak se můžu takhle lehce roztáhnout, jo, to úplně zmenšit na nejmenší. A ještě vám chci říct, že pokud někdo z vás má rád jako uzavřený sluchátka, tak tyhle ty moc nedoporučuju, protože přece jenom máte to jenom na uších. Není to nějak, že byste ty uši měli v tom náušníku. A musím říct, že jsou fakt pěkný. Líbí se mi ten vzhled té české edice. Bílo, červeno, modrá. Jsou fakt pěkný. Takže to by bylo pro tohle video všechno a uvidíme se u dalšího videa. Čau.